Takže zdar lidi, zdravím vás opět u druhého vlogu. Moje jméno je Defrus a dneska vám řeknu různé informace a všechno, co si myslím o tom, co se mi děje na YouTube a na Facebooku. Takže na YouTube mám několik těch nových mám tam několik těch videí. Dneska večer možná videa, neslibuju vám to, pokud mi to nějakou půjde, nějakou mi to mám, to mám zase nějakou, to mám prostě zasračkovaný, úplně to mrdá. Takže možná dneska vydám první let's play, první díl, uvidíte, z čeho to bude překvapení a prostě budu rád, když mi budete dávat na Facebook lajky a i normálně na ten, jak se tomu říká, ty pičovině, jo, normálně na YouTube, prostě budu rád, no. Takže, když tak, tady to bude vše, no a když tak, dávejte odběry, like a prostě koment a všechno možný a u příštího vlogu nazdar.